Třetí díl podcastu Wheel of Cycling se bude věnovat především bezpečnosti na silnicích a vlastně spolužití cyklistů a řidičů na, na silnici. Naším hostem Jirka Ježek, český olympionik a známá česká postava cyklistiky. Takže Jirko, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj všem. Tak a, začneme takovým okruhem, vlastně budeme trošku mapovat tu situaci. Jirko, ty jak dlouho jezdíš na kole? Ježíš, už nějaký snad 25 let. 25 let závodně? No závodně téměř skoro taky, protože já jsem začal rovnou závodit, ale samozřejmě jako kluk, jako každý český dítě jsem jezdil od malička, ale co se týče provozu, o kterým se budeme dneska bavit a o té bezpečnosti, tak těch 25 let. No. Jak se ta situace změnila za tu dobu? Protože v poslední době slýcháváme, vydáváme spoustu incidentů, bohužel teda i s tragickým nebo vážným následkem, takže jak to vidíš ty? No tak samozřejmě tyhle ty situace, o kterých mluvíš, těch je bohužel spousta a asi jich byla i spousta, protože vím, že se když jsem začínal, tak už byly zrovna uh, mezi tím okruhem těch pražských cyklistů, několik smrtelných případů, ale co se týče vůbec jakoby té hustoty toho provozu, tak uh, myslím si, že v době, kdy jsem začínal, ještě nebylo tolik aut možná, protože už je to opravdu dlouho. A hlavně to vidím, že já si třeba dneska vůbec nedovedu představit, že bych měl organizovat nějaký amatérský závod, kde se uzavřela silnice u Prahy kompletně, tak jako si to pamatuju z začátku té mojí závodní kariéry. Takže to soužití je těžší, protože ten provoz je hustší. Taky daleko víc jezdí lidí na kole, protože za poslední dva roky, kdy mají lidi omezený počet těch různých aktivit, které můžou dělat ve volném čase a toho volného času díky lockdownu třeba měli, měli nebo díky těm home officeům, tak si spousta lidí nakoupilo i silniční kola. Samozřejmě silniční cyklistika ještě navíc, jako v té době poslední, získává obrovský boom. A já si myslím, že nastává takový nejenom odliv od těch horských kol, ale lidi, kteří mají horský kola, si zároveň ještě kupují silniční kola. Hm. Takže i těch, silnic, těch silničářů na kole nebo těch lidí na silničních kolech je v provozu víc, stejně jako těch aut. A proto je ta otázka té bezpečnosti teď tolik důležitá. Takže máš pocit, že hlavním důvodem, je, proč se teďka řeší vyhláška o odstupu při, předjíždění, je prostě nárůst počtu tak řidičů, tak cyklistů? já si myslím, že to je ten hlavní důvod. Proto já si nemyslím, že by třeba, já nevím, řidiči byli agresivnější k cyklistům, nebo že ty konfliktní situace vyvolává třeba nějaká větší nervozita ve společnosti, protože všichni za volantem někam spěcháme, že jo? A cyklista přece jenom v tom provozu maličko třeba ten provoz toho člověka může zdržet. Toho řidiče. Ale to si nemyslím, protože zase zároveň spousta řidičů začalo, jak jsem říkal před chvílí, jezdit na kole a vnímá už... Uh, toho cyklistu na, v tom provozu jako partnera a představuje si tam sám sebe v té situaci. Takže častokrát jsou ty řidiči možná paradoxně ohleduplnější teďko, ale tím, že ta hustota v tom provozu je větší a ty silnice, zvlášť ve městech, jsou, nejsou nafouknutelný, tak, tak je potřeba dbát na tom zájemném respektu a o tom je asi i třeba ta vyhláška o tom 1,5 metru. A vnímáš to teda tak, že vlastně ta vyhláška nebo vůbec to, že se tolik to téma teďka diskutuje. Je to prostě potřeba, nebo prostě je to tím, že lidi se prostě nedovedou dohodnout na silnici? Je tak třeba to mít upraveno zákonem? No, je, je to pro mě hrozně těžká otázka, protože samozřejmě já vždycky věřím na to, že to nejdůležitější je ten vzájemný respekt, to, jak se k sobě ty lidi budou chovat. Ale uh, chápu i tu potřebu té druhé strany, dát tomu nějaký rámec. A bez uh, i té vzdálenosti konkrétní se těžko ten rámec dává. Takže jsem rád za tuhle tu iniciativu i z toho důvodu, že to jenom otevřelo tu diskuzi. A samozřejmě pokud ten 1,5 metru bude fungovat v nějaké vyhlášce, tak uh, to dodá vlastně na, na nějaké důležitosti přemýšlet o tom, že ten cyklista na té silnice je opravdu zranitelný a že mm, spousta lidí, a já to tak i vnímám už teďko, přitom ještě vlastně ta vyhláška není jako v nějaký, v nějaký zákonní úpravě, tak už spousta lidí předjíždí opravdu velkým obloukem, právě proto, že se o tom třeba začalo mluvit. Mě to přijde taky. Přijde mi to skoro až zvláštní, že je to takhle brzo mm -hmm. a vlastně opravdu máš pravdu, že v těch posledních měsících mi mě to přijde, že na silnicích se ty lidi chovají trošku nebo se k, se k zájemně, k sobě chováme trošku lépe. Protože Nímáš... ještě ti do toho skočím. Možná uh, ty konfliktní situace, teď nemyslím vložený konflikt, ale nebezpečný situace v tom provozu, uh, nevznikají jenom tím uh, nějakou agresivitou jedné nebo druhé strany, ale častokrát je to třeba i nevědomostí nebo neskušeností, když. Uh, uh, když Řidič, který není tolik zkušený, potká cyklistu na, na té silnici, tak uh, mu nedojde, že třeba by ho měl předjet s nějakým větším obloukem. A pokud se o tom bude takhle mluvit, tak to aspoň umaže. Tu, tu neinformovanost. Samozřejmě, když bude chtít někdo tomu cyklistovi tu, mm, tu jízdu znepříjemnit, tak ho, tak ho mine velmi těsně, nebo ho ještě, nedej bože, postříká velmi oblíbeným uh, ostřikovačem, tak uh, tohle to asi nikdy že žádná vyhláška, ale pomůže to určitě tomu, aspoň uh, té větší informovosti o tom, že ten cyklista opravdu zranitelný a že ho musím předjet s větším obloukem. Samotná ta hranice, ten na půl metr, je to spíš takový vlastně symbol toho, že spolu se máme respektovat a spolu máme na té komunikaci fungovat, a nebo je to opravdu to hlavní sdělení, co by prostě mělo být zakotvený ve vyhlášce a to, co by si měl každý řidič vlastně uvědomit? Já to vnímám jako symbol. Já chápu, že tam nějaká, nějaká vzdálenost mu, musí být a ve světě, aspoň ve Španělsku, jsem viděl už jakoby tu iniciativu 1,5 metru a možná z tohoto, z tohoto nějakým způsobem vzniklo i u nás. Ale těžko se to bude samozřejmě vymáhat, těžko, těžko budou policisté při nějaký konfliktní situaci nebo nějaký nebezpečné situaci přeměřovat tu vzdálenost. Já to spíš opravdu chápu jako symbol jako minimum toho, co v, té, v tom provozu se dá zvládnout. A uh, chápu, tu, chápu ty organizátory přesně téhle té iniciativy, že museli s nějakým číslem přijít. Hmm. Zmiňuje Španělsko, napadá mě další věc. Ve Španělsku je třeba povinná přelba? Pro mám pocit v Itálii a tady o se o tom mluví, taky přiklonil by se za povinné používání přilby? Já ano, já to znám už třeba z Austrálie, kdy už třeba opravdu od nějakých od roku 2002 si pamatuju, že když jsem tam byl na kole, tak začal jsem tam jezdit na závody, tak už tenkrát byla ta přilba povinná a vyžadovali ji opravdu skokově z roku na rok i po lidech, kteří si jeli třeba pro raní noviny nebo na nákup a já to vůbec nepovažuji za, nějakou, za nějaký nařizování nebo diskriminaci. Samozřejmě vždycky budou lidi, kteří budou chtít být svobodní a budou chtít jakoby Budou říkat, že jim to zasahuje do jejich osobnostních práv. Ale já si myslím, že ty přelby dneska jsou na tak kvalitní úrovni, že za vůbec jako nepřekážejí, co se týče třeba horka, jsou i slušivý prodány, takže dneska nevidím důvod, proč tu přelbu nevozit. A naopak, pokud to ten zákon nebo ta vyhláška ty cyklisty donutí, tak si myslím, že část těch vážných úrazů, o kterých jsem mluvil na začátku, to může rozhodně pomoci umazat. No. Uh. Ty můžeš tu situaci, teďka mluvíš, vlastně projel hmm. se na kole celý svět, můžeš tu situaci srovnat, takže hmm, vypíchl bys třeba nějakou zemi, kde to je horší, nebo kde naopak si měl pocit, že prostě na té silnici můžeš dělat, co chceš, a stejně prostě, když pojedeš do kopce 10 km hodině, tak ten borec v tom autě pojede za tebou a jako nic ti neudělá předejde tě, až to bude prostě vhodný, aby nehrozil tebe a ostatní řidiče. A vždycky se mluví o tom, že v těch tradičních cyklistických zemích, jako je Itálie, Španělsko nebo Francie, že právě tohle ten respekt těm cyklistům, zvlášť těm silničním cyklistům, u kterých spousta těch řidičů v nich vidí i závodníky, protože ze zadu toho cyklisty málo kdy poznáte, že je mu nad 60. A ten respekt těm závodníkům má opravdu ta, ta, hrdinskost té závodní cyklistiky v té běžné populaci, právě proto, že tam mají Giro, Tour nebo tu, tak, tak je tradičně velká a ten respekt těm cyklistům tam je, ale samozřejmě neznamená to, že se nemůže stát tragická nehoda, vidíme to bohužel každý rok, že i v těchto těch zemích prostě dojde k nějakému konfliktu a, a k nějaký nešťastné situaci, což je častokrát spíš přehlídnutím toho cyklisty a prostě tou, tou smůlou, že ten cyklista byl zrovna ve špatný moment na špatný na místě, že se ten řidič třeba nevěnoval svýmu, svýmu řízení svého auta. Ale co se týče tomu respektu k těm cyklistům, tak samozřejmě i u nás se to zlepšuje, nebo aspoň nechci být naštěn, že jsem naivní nebo, nebo idealista, ale já mám pocit opravdu, že ten respekt k těm cyklistům je i u nás větší. Samozřejmě jsou země, jako jsou Spojené státy. Nebo třeba velká část Austrálie, kde ti řidiči absolutně nejsou na silničního cyklistu zvyklí. Hmm. Na těch silnicích, zvlášť třeba na nějakých menších městech, kde nejsou ty komunity těch silničních týmů nebo silničních skupinek, partiček kde by, které by pravidelně výjížděly, tak tam je to možná paradoxně horší. Člověk by řekl, že v těchto těch zemích, jako je Austrálie nebo Amerika, že ty lidé budou, že lidi budou rozumnější k sobě nebo nějakým způsobem se k sobě líp chovat, ale je to spíš právě tou nainformovaností a častokrát ty řidiči vidí toho cyklistu poprvé v životě nebo prostě jednou za dlouhou dobu, tak, tak ho minou úplně třeba těsně nebo naopak mu nedají přednost tam, kde má. A stejně tak já to vnímal každý rok vždycky po zimě, kdy ti řidiči u nás, jak, jak přesně u nás máme ošklivý počasí a ne tolik cyklistů jezdí po silnicích, tak vždycky ta situace byla horší po zimě, než, si ti, než si ti, řidiči zvykli na to, že na těch silnicích je víc, víc a víc cyklistů. Samozřejmě Neříkám, že ty situace vznikají právě jenom od řidičů, je taky důležitý dbát na to, aby i ti cyklisté se chovali v tom provozu tak, aby neubližovali sami sobě a ty nějaké nebezpečné situace nevyvolávali sami. Tady trošku se zase vrátíme, mluvili jsme o tom vlastně metru a půl, takže máš pocit, že cyklista se po, až ta vyhláška bude opravdu platná, může se pak cítit bezpečněji, nebo to vnímáš třeba jako, že když se něco stane, že mám teda dobře, ten člověk nedodržel vlastně vyhlášku, tak mám na něj nějakou páku, nebo to bude jakási prostě záruka pro cyklisty, že prostě můžou bezpečněji vyrazit na silnici? Tak já bych nerad, aby to byl vlastně jenom byč na ty řidiče v případě nějakého nějaké dopravní nehody. Spíš, spíš bych byl rád, kdyby celá tato kampaň pomohla tomu, že opravdu tak, jak, jak jsme oba říkali, že to cítíme, že už teďko většina těch řidičů díky této kampani si uvědomila, že toho, toho cyklistu musí obět širším obloukem, tak, že tohle to tomu pomůže. Samozřejmě ta vlažka musí být napsána tak, aby, aby byla nějakým způsobem vymahatelná, když už bude platit, a aby byla jasně vymahatelná, aby tam nevznikaly uh, nějaké zbytečné dohady. Uh. Takže vlastně, co by si ještě vypíchl, aby ten cyklista byl opravdu plnohodnotnou součástí toho provozu, aby jsme se prostě respektovali jako dva stejní účastníci provozu, řidič i cyklista? Tak já vždycky říkám, že uh, tak jako řidiči respektují někoho na motorce, nebo naopak třeba nějakou zemědělskou techniku, protože ta motorka je samozřejmě rychlejší, častokrát je rychlejší než auto, nebo minimálně stejně a tolik nebrzdí uh, toho řidiče, ale zase je to porovnání jednostopí vozidlo a ten, uh, ten traktor nebo nějaká jiná technika, která jede po silnici pomalu, zase jakoby na, na, je blízko tomu, jak uh, cyklista jede po té silnici a ti řidiči se taky nerozčilují za, kvůli tomu, že musí jet chvíli za valníkem nebo za traktorem, tak uh, pokud uh, cyklisti sami budou dodržovat uh, ty pravidla a budou se chovat na silnici, tak, aby zbytečně ty auta nezdržovaly, zbytečně ten provoz nezdržovaly, tak, tak věřím, že ti řidiči zase naopak k ním budou, budou tolerantnější a čím víc lidí bude jezdit na kole, tak si myslím, že bude i vstřícnější k těm cyklistům za volantem. My hlavně nechceme, aby tenhle podcast byl jakoby jednostranný, že oba dva na kole jezdíme a prostě nechceme, aby, jsme, si mysleli řidiči, že tady je kritizujeme. Takže když ty naopak sedíš za mm. volantem, co tě třeba naštve, když vidíš prostě cyklistu, jede vedle tebe, co tě třeba naštve a nejradši bys to prostě profackoval? No tak je to, je to samozřejmě nepředvídatelnost. Jo? A já vždycky nabádám lidi, i kteří jezdí třeba do práce na kole, vůbec nejezdí sportovně na tom kole, tak třeba v té kampani do práce na kole, pokud si mě nějaká firma pozve na nějakou motivační přednášku, aby ty lidi jezdili do práce víc na kole v rámci toho třeba květnového termínu a téhleté, výzvy, tak jim říkám, že musí být hlavně předvídatelný. To znamená, ne žádný prudký změny směru, pořád myslet na svoje zdraví, protože primárně ten cyklista při jakýmkoliv střetu s autem, tak vždycky je ten, který to nejvíc odskáče, takže ať myslí sami na sebe a musí přemýšlet. Když jsem na kole, tak já se snažím přemýšlet jako řidič. To znamená, co bych nechtěl, aby mi udělal cyklista. A to, to samý dělám, když, když, řídím auto, tak přemýšlím jako ten cyklista, co ten cyklista může udělat, co by neměl udělat a v podstatě, co bych já nechtěl, aby, aby mě někdo, někdo udělal v momentě, kdy řídím auto. Takže asi takhle přemýšlet na těch obou stranách. Jako konkrétní hmm. věc, třeba z řada těch amatérů, hmm. prostě já nevím, vyhýbání kanálu, což samozřejmě hmm. dá se pochopit hmm. z pohledu hmm. toho cyklisty, nebo někdo se v podstatě neuměl ani vindarbíro na to, na to, abyš již nezměnil směr, nebo trochu prostě se nevychývil. Takže nějakou konkrétní věc, co by no, poradil i třeba mm, cyklistům, kteří začínají, nebo, nebo se mají strach do toho provozují. Ono to souvisí i s tím, když se budeme bavit třeba o nějaké jízdě na, té selni, na tom silničním kole, jízdě ve skupině, když jede víc cyklistů tak ono to platí úplně stejně jako v provozu. Já vždycky říkám mladým začínajícím cyklistům, kteří třeba chtějí závodit na té amatérské úrovni a poprvé jdou do nějakého cyklistického maratonu, třeba kde startuje tisíc lidí tak jim říkám, ať se v tom pelotonu pohybují tak, jako by byli v provozu v Praze na magistrále. A naopak, když, když ti lidé jezdí na nějakých frekventovaných silnicích, tak ať se pohybují na, na té silnici tak, jako by jeli ve skupině cyklistů. To znamená to, co jsem říkal. Žádné prudké změny směru. Když už se něčemu vyhybám, tak se vyhybat s velkým předstihem, naznačit tomu, kdo jede za mnou, ať je to auto nebo jiný cyklista, že budu měnit směr. A platí to i obrždění a nebo zrychlování. To znamená, nemůžu pruce zabrzdit, protože ten člověk za mnou nemá šanci na to reagovat, ať je to auto nebo, nebo cyklista. A co je velký nešvár, podjíždění aut vlastně z, z, té, z té, pravé strany, protože častokrát ve městech vidím, že mm, cyklisté podjíždějí ty auta v koloně zprava a ten, ten řidič málo kdy se podívá jako nějakým způsobem v momentě, kdy nečeká, že by, že by v tom, z toho pravého směru tam něco vělo, tak se málo kdy kouká do toho pravého zrcátka, to znamená pořád uh, přemýšlet o tom, jestli mě ten řidič má šanci vidět, a nebo ne. A v momentě, kdy vlastně podjíždím to auto a ten, ten řidič se rozhodne odbočovat uh, doprava, zvlášť na křižovatce, tak tak vznikne zbytečně prostě nějaký problém. A řekl jsi jednu hrozně důležitou věc pro mě, to je předvídat, co udělá hmm. ten řidič. Je lepší z pohledu toho cyklisty vždycky předvídat, že se stane ta horší věc, že vám ano. ten člověk nedá přednost? Rozhodně, tohle je pro mě strašně důležité. Já jsem se to naučil právě díky těm, těm každodenním tréninkům a tím, že jsem vlastně od malička bydlím v centru Prahy. A já, když jsem jezdil každý den na tréninky, na ty silniční tréninky, tak jsem jezdil prostě centrem Prahy. A musel jsem se naučit dvě věci. Za prvé předvídat vždycky to horší, že to auto udělá to co, to, co já bych vlastně ani nedoufal, že udělá. A za druhý dívat se těm řidičům do očí. Snažit se i přes ty třeba kouřový okna zjistit, jestli ten řidič o mě ví, ať jede třeba zvedlejší a čeká, čeká, na, na stopce, tak se musím dívat, jestli náhodou neudělá ten pohyb, takový ten klasický pohyb, jak zařadí tu jedničku. Už se mi to několikrát stalo, že jsem prostě viděl, už jsem se blížil po hlavní, měl jsem, měl jsem třeba nějakou vyšší rychlost, bylo to skopce, a teď jsem viděl, jak tam někdo zařadil tu jedničku a rozjel se a v ten moment já bych ho trefil na dveře, takže už jsem brzdil dopředu. Tohle to doporučuji každému, kdo jezdí v provozu. Být předvídatel a zároveň předvídat, co můžou udělat ty auta, vždycky čekat trošičku to horší, furt mít ty uh, oči na štopkách a rukce na vrzdách a snažit se s těma řidičema navázat ten oční kontakt. Jo. Hmm. To je hodně důležitá věc. Teďka se pojďme vrátit k té jízdě ve skupině, taky už to vlastně nakouslo. V současné době na to kolo se dá spousta lidí. Silniční cyklistka zažívá prostě asi největší boom vůbec určitě. Ještě určitě teďka i s, lockdownem, koronavirem, tak prostě kamarádi různý se motivují, aby jezdili na kole. Vlastně my bychom neměli jezdit vedle sebe správně, jakožto amatérští cyklisté. Přesto má to nějaké výhody, proč třeba profesionálové, když jedou na švih, jede jich 6, 8, tak jedou ve dvou řadách. Já si myslím, že to výhody má, pokud je těch lidí opravdu více jak šest nebo šest, tak, tak je lepší jet vedle sebe, protože se zkracuje vlastně ta vzdálenost. Kdyby, kdyby jelo 12 lidí za sebou a to auto nemělo šanci ty cyklisty předjet o těch třeba vzpomínaných 1,5 metru nebo nějakým bezpečným odstupem, protože ta silnice je úzká a ten provoz proti směru je neustálý, tak bude jednodušší, když to auto si počká na vhodný moment a předjede několik dvojček cyklistů, než prostě předjíždět dlouhý hada uh, té skupinky, kteří jedou za sebou. Takže já to chápu, a myslím si, že i řidiči to tolerují, pokud je ta skupinka větší, tak uh, ona ta, i ta skupina má větší jakoby respekt u těch řidičů, že je to prostě překážka v provozu klasická. A hm, samozřejmě, pokud, pokud ten řidič bude chtít být agresivní, tak si smrzne jak na té skupince, tak i na těch jednotlivcích. Ale pro většinu řidičů, pokud už to bude parta o šesti a více lidech, tak je podle mě bezpečnější jezd po dvojicích. A teď, když se teda podíváme, hmm. nebo se na to podíváme z roli právě těch, závod, těch cyklistů, hmm. kteří jdou třeba ve skupině poprvé, po druhé, prostě jsou tři kamarádi a řeknou dalším dvou, hele, pojď s náma nebo víkendu, prostě projedeme se na kole, bude to super. Co bych jim poradil? Hlavní prostě principy toho chování v té skupině a v provozu samozřejmě. Tak jako první já bych jim poradil nezávodit. Ne, protože opravdu samozřejmě čím víc těch cyklistů jede, zvlášť to jsou amatéři, kteří mají radost, že zrovna teď mám volno v práci. Teď jsme se domluvili s několika kamarády má je krásný počasí, máme skvělý kola, vyrazíme si a mm, zvrhne se to samozřejmě v prestižení v závody. A i, i to, že ti, ti kluci a holky sledují Tour de France a vidí ty závody, prostě tak to v nich probudí tu touhu si to taky někde zkusit. Ale. Já to vždycky říkám, je to fajn, ale jako pořád se pohybujeme v provozu, jo. pořád je potřeba dbát na to, že vždycky se všude může objevit auto ze zatáčky. Takže pokud máme dlouhou rovnou cestu, končí cedulí obce, tak fajn zasportujte si jednou, pokud je to bezpečný, ale opravdu jenom pokud je to bezpečný. A to je opravdu dneska v té v té hustotě provozu málo kdy. Takže když chci závodit, tak se přihlašme do nějakého závodu, přihlašme se na maraton nebo na nějakou amatérskou ligu a zkusme si to tam. Takže to je, to je asi lepší, než, než prostě zkoušet závodit jak na cyklostezkách nebo, nebo v provozu. Takže první nezávodit na, na tréninkové výšce. Uh, druhá, druhá rada je to, co jsem říkal v tom provozu, to znamená pořád přemýšlet, že jsou kolem mě jiní cyklisté, za mnou přede mnou. Nechávat si maličko odstup, uh, nechávat uh, za sebou, zase dávat všem, vědět, uh, co se na té silnici jede, uh, děje. Uh, kameny, díry v asfaltu, všechno tohle to ukazovat těm, co jsou za mnou. I klidně to doprovodit uh, nějakým slovním, uh, slovním upozorněním protože v tom pelotonu, zvlášť když jedou ty cyklisté třeba ve dvojičkách za sebou, tak ten přede mnou musí mi dát nějakým způsobem najevo, co, co, mě čeká, protože já přes ně nemám šanci vidět tu silnici. Ať je to červená nebo nějaký důvod zastavení, stopka a tak dále, tak, tak právě ty překážky, tak ať jsou to kameny nebo nějaká průrva, protože musíme si uvědomit, že v tom pelotonu v tom provozu to není jako při závodech. Tam, když závodníci spadnou, tak to může být velký sportovní neštěstí, může z toho být i zranění. Ale málo kdy se stane, že by je přejelo doprovodní auto. Kdežto tady uh, jakýkoliv pád nějaký skupince cyklistů v běžném provozu znamená, že ještě ten cyklista může zároveň spadnout pod projížděcí auto nebo auto, který jede v protisměru. A tam tam samozřejmě to nebezpečí těžkého zranění nebo smrti je daleko větší. Takže uh, dávat pozor i na to, na, to, na to klasickou cyklistickou bezpečnost, to znamená to chování v tom pelotonu. Pořád před, uh, předpokládat, že musím dát, musím se já jako respekto, respektující cyklista starat o ty cyklisty, kteří jsou za mnou a zároveň musím dbát na to, že jsem pořád v silničním provozu. – Teď bych se věnoval rád ještě jednomu tématu, a to je používání cyklostezek. Mm -hmm. Je to podle mě docela populární věc, kvůli které se řidiči vozí po cyklistech. Přesto představme si sobotní dopoledne, úplně plná cyklostezka bruslařů, běžců, pejskařů, a já si chci vyjet na silnici. Já po té cyklostezce nepojedu. Tomu rozumím, tomu naprosto rozumím, protože já poprvé, když jsem viděl opravdu kvalitní cyklostezky, tak to bylo, když jsme začali jezdit na závody třeba do Holandska, kde opravdu vedle každé silnice je cyklostezka i mezi městy takže tam je zakázáno jezdit po silnici a opravdu i ti závodníci trénují na těch cyklostezkách, na těch tréninkových výšťkách. A protože jsem to nerespektoval a znal jsem cyklostezky tady v Praze, těch několik, který byly v té době a byly plné přesně kočárků nebo, nebo bruslařů a chodců, pejskařů, tak, tak jsem vyjel na silnici a hned mi první, první řidič mi to vysvětlil, že prostě pokud ta cyklostezka tady je a je fakt, že tam jsou ještě chodníky. Takže je, je silnice, cyklostezka a pak třeba ještě chodník. Takže tam ty cyklisti opravdu nemají důvod nepoužívat tu cyklostezku. U nás je to pořád ještě na těch cyklostezkách, zvlášť třeba v Praze nebo ve velkých městech, je to komplikovaný v tom, že je tam dalších x uživatelů té cyklostezky, jako jsou právě přesně uh, pejskaři, běžci, uh, bruslaři a tak dále. Takže tam... Uh, pokud se nějakým způsobem nezmění ta legislativa, tak uh, bych klidně jako doporučil radši. Jet, protože občas je to opravdu radši uh, bezpečnější je po silnici, s tím, že budu dávat uh, s nás pozor v tom běžném provozu na auta, na který jsem zvyklý, než se vyhybat, uh, než se vyhýbat na té cyklostezce um, těm, kteří, kteří vlastně nejsou cyklisti, ale užívají tu cyklostezku taky. No. Takže když tady byly takové hlasy, že by ta cyklostezka vlastně měla pou povinná, pokud teda tam je, pokud je to pokud je to možný jet po cyklostezce, tak by si se k tomu nepřiklonil. Já určitě ne, určitě ne. Samozřejmě jsou, jsou cyklostezky, které jsou třeba dál od měst a jsou vyloženě kvůli bezpečnosti, že jsou tam proto, že ta silnice je hlavním tahem a je úzká, není, není dobudovaná třeba více prouda, tak tam to chápu, tam jako zdravým selským rozumem každý cyklista i silničář, který se, který se cítí jako profesionálem, protože spousta těch silničních cyklistů má pocit, že když má jako podobné oblečení a podobné kolo, tak, tak má i ten podobný status toho profesionála. Tak ani ten by se neměl stydět po té cyklostezce, protože říkám, že v Evropě ve většině těch zemí je to standard. Ale pokud se budeme bavit o těch klasických cyklostezkách tady v Praze, jako je ta, která vede na jich nebo, nebo na sever podél břehu Lotavy, tak tam je to občas nebezpečný pro obě strany, jak ať pro ty chodce, tak pro ty cyklisty. Pojďme teďka ještě na jedno téma, a to vybavení cyklistů. Co je podle tebe nejdůležitější, aby ten cyklista byl vidět a byl prostě na silnici pro ty řidiče, hmm. řekněme, bezpečnější, nebo aby prostě on měl pocit, že je víc bezpečí No to, co jsi říkal, aby byl vidět. To znamená, za šera určitě bych se snažil používat co nejreflexnější oblečení. A dneska spousta těch, vlastně prakticky všechny ty, ty sportovní drezy, které jsou pro cyklistiku určené, tak jsou obohacené o nějaký reflexní prvky. Ale snažil bych se vybírat samozřejmě co nejsvětlejší barvy, i když ta černá je nejpopulárnější a, a zeštihluje a spousta lidí ji používá, protože že je jich postava milosrna. Na druhou stranu opravdu je potřeba být vidět, to znamená, jak to vybavení, co se týče oblečení, tak i třeba stále populárnější blikačky, které lidé používají i ve dne. Samozřejmě třeba některé firmy už vyrábějí takzvaný cyklistický radar, který funguje tak, že rozpozná auto za mnou ještě dřív, než já mám šanci ho vůbec slyšet. A tyhle ty radary a tyhle ty přístroje jsou vybaveny i kvalitní blikačkou, která začne blikat daleko víc v momentě, kdy se ke mně ze zadu něco blíží. Ale stačí obyčejná blikačka, která dá i třeba... Nemusí to být ani zašerá, ale stačí vjet na silnici do lesa z, z plného slunce, tak chvilku tomu řidiči trvá, než ty oči si zvyknou a v ten moment i ta zapnutá blikačka přes den má smysl. No a pak ta aktivní bezpečnost, to znamená, nebo pasivní bezpečnost, tak to budeme nazývat, přilby a vybavení, vybavení právě co se týče, i třeba můžeme k tomu připočítat kvalitně seřízený kolo, protože pokud mi nebrzdí brzdy, nebo se mi rozpadne ráfek v půlce, v půlce silnice, tak i tohle to může, může dát vlastně za příčinu nějakému neštěstí a střetu s autem. Šest, mě trošku povědovat těm začínajícím cyklistům. Oba dva víme, že prostě teď je to hodně, v podstatě kola jsou i teďka nedostupná, prostě všichni ti jezdí na kole. Měl by mít strach? Je to pro ně v podstatě lepší mít strach, když jdou poprvé na tu silnici? Strach ne, ale respekt. Já... Já, já, musím říct, že třeba ta, to téma té bezpečnosti na té silnici mě normálně ani, ani nenapadá, protože za těch 25 let vlastně každodenních tréninků v klasickém provozu, tak uh, já se necítím ohrožený, já se naopak jako cítím dobře i třeba v Praze v tom provozu, protože mi to přijde častokrát bezpečnější, než když mě přefrčí někdo potom 110 na nějaké okresce. Ale uh, na druhou stranu, třeba moji manželku, nerad pouštím do provozu. A radši s ní si jedu na stále populárnějších gravelových kolech někde po nějakých polních cestách nebo na horském kole. A je to daný tím, že. Mm, vím, co se na té silnici může stát, ale než strach, já bych to fakt nazýval spíš jako respekt a budu rád, když ho bude mít každý v tom provozu, zvlášť ty začínající cyklisti, protože uh, není nic horšího, než. Uh, a platí to asi vo všem, s čím začínáme. Když má ten člověk pocit, že už to zná, že už to ovládá, a že ho nemůže nic překvapit. Tak uh, samozřejmě, i v té skupince potom to, to sebevědomí a to ego roste, takže potom se z toho může stát, že opravdu že ti cyklisté se na té silnici chovají jako kdyby byli součástí kolony Tour de France a neuvědomují si, že ta trasa na té Tour de France je úplně uzavřená pro jakýkoliv provoz a ten, ten klasický, ta dopravní situace samozřejmě je pro ně úplně stejná, jako kdyby řídili auto. Takže je potřeba brát to, že se pohybují, v klasickém provozu, že na mě se aplikují úplně stejné dopravní předpisy, jako, jako když řídím auto a chovat se tak. A pokud si chci zazávodit, opravdu máme tady skvělé sportovní akce, které mají obrovskou tradici, nebo naopak začínají jako třeba ta LoTab Tour, kde si člověk opravdu může vyzkoušet, jak vypadá silniční závod a může se do něj přilásit i někdo, kdo třeba tu silnici má až díky té covidové situaci. Poslední věc, kdyby si měl vypíchnout tři věci, na co by si měl dát začínající silničář, nebo i zkušenější prostě silničář, tak asi nikdo nebude mít zkušenosti jako ty, nebo řada profesionálů. Tři věci, na co si má dávat pozor. Tak na hlaďáka. <laughs> <laughs> ne, to si dělám legraci, ale opravdu, jak jsem říkal, zaprvé dodržovat nějaké věci, které můžu ovlivnit sám, to znamená helma, seřízený kolo, a kvalitní oblečení, tak abych byl vidět a samozřejmě ty doplňky, jako jsou blikačky. Druhá ta rada, uh, chovat se na té silnici tak, aby se mi nic nestalo, to znamená předvídat a mm, dávat pozor uh, na, nejenom na sebe, ale i to, jak se chovají uh, ti ostatní, to znamená ten oční kontakt s těmi řidiči ve městech a mm, Dbát na to, že prostě ze zadu se může přiřídit auto a být, být připravený na to nějakým způsobem reagovat, i když je to samozřejmě někdy těžký. No a ta třetí, pokud je dá si jede víc, tak na té silnici nezávodit. To znamená dát si, dát si pozor na to, že jsme opravdu v provozu a že pokud si závodit, tak se přihlásím do nějakého závodu. Ještě tě jednou potrápím, a ty z pohledu hmm. řidiče. Z pohledu řidiče, no já bych a, těm řidičům doporučil, aby si vyrazili a, na kolo občas do toho provozu, zvlášť těm, kteří třeba tu zkušenost nemají a opravdu si vyzkoušeli, že a, když je někdo míjí těsně, a nedá jim ten, ten, respekt, to znamená těch, těch vzpomínaných třeba 1,5 metru nebo prostě aspoň nějakou rozumnou vzdálenost, že to může být opravdu nebezpečný a že to může končit tragicky a nejenom pro toho cyklistu, ale samozřejmě, že to zničí život i tomu, tomu řidiči, pokud nějakým svým, svým nerozumím chováním toho řidiče ohrozí, protože ti cyklisti jsou opravdu strašně zranitelní. Je to asi nejzranitelnější skupina v tom provozu, protože chodec má šanci nějakým způsobem reagovat, ale ten cyklista má na tom kole daleko obtížnější manévrovatelnost v tom provozu a je daleko zranitelnější. Takže dodržovat ten odstup uh, dodržovat nějaký respekt i k tomu, že to kolo je prostě pomalejší a že mě na té silnici brzdí a budu věřit tomu, že žádný cyklista schválně nezdržuje ten provoz, že se snaží, že se snaží těm automobilistům, aspoň já to tak dělám, tu cestu co nejvíc zpříjemnit tím, že třeba pokud vidím do zatáčky dřív než to auto, který za mnou čeká, jestli mě může předjet, tak mu ukážu, pokud vím, že mě může bezpečně předjet a že tam vepředu na něj nečíhá žádný protijedoucí vozidlo, tak já se snažím třeba těm řidičům ukázat a poděkovat jim za to, že, že za mnou chvilku jeli. A tahle ten vzájemný respekt a ten úsměv častokrát udělá i dobrý jméno dalším cyklistům, kterým, ke kterým potom ten řidič je, je zkušenější a teda zkušenější ohleduplnější. Ještě jedna věc, a to je vlastně mládež. Hmm. Když budu jako táta a budu chtít cyklistice víc své dítě hmm. od nějakých prostě kadetů a takhle, a nebude to úplně, že ta cyklistika na té klubové úrovni je to u nás trošku komplikované, vlastně budu chtít, aby moje děti jezdily na kole. Co jim budu na té silnici od začátku štěpovat do hlavy, aby si na, to, na co to, by si dávali pozor? No samozřejmě z začátku ať jezdí co nejvíc při kraji. Ne úplně na kraji krajinice, aby se nestalo, že by si jeli uh, z toho asfaltu do, do trávy a, a zbytečně spadli a mohli spadnout třeba zpátky do té vozovky. Já vždycky říkám, že cyklista by se měl držet co nejblíž krajnici, ale ne úplně jakoby na kraji toho asfaltu, aby měl možnost manévrovat na obě strany a za druhý to, co platí pro ty dospělí, to znamená předvídat, ne bát se, ne mít strach, ale mít respekt k tomu, že prostě ty auta jsou bohužel silnější, ale já bych vždycky doporučil prostě, aby ti rodiče jezdili s těmi dětmi, nepustil bych asi dneska v tom provozu dítě na klasickou silnici, až potom, když budu vědět, že tu cyklistiku chce dělat jakoby vážně jít, tak bych si našel nejbližší oddíl a tam jsou zkušení trenéři, kteří třeba jezdí i buď sami na kole s těmi dětmi, s těmi, s těmi mladými sportovci, anebo s nimi jezdí autem a tím zvyšují vlastně ten respekt těch řidičů k té skupince cyklistů.